Zdravíme později příchozí na krásný den otevřených dveří společnosti AVX v Břencích. BambinoParty.cz, to je to nejlepší pro děti. www.bambinoparty.cz, to je portál zpřehledňující umělecká vystoupení, atrakce a další služby, jež jsou dětmi, rodiči i pořadateli prověřené. BambinoParty.cz, to je přehled toho nejlepšího pro děti. Chabby Production SRO. www.chabby.cz. Chabby Production SRO. Nabízíme pomoc a spolupráci při pořádání narozeninových oslav, firemních večírků, dětských a jiných kulturně společenských akcí. Chabby Production. To jsou jedinečné programy na klíč nejen na svatby, obecní slavnosti, diskotéky či festivaly. Široká nabídka profesionálních služeb, atraktivních hudebních produkcí, uměleckých vystoupení a atrakcí pro děti i dospělé. www.chabby.cz. Rádi vám poradíme. www.chabby.cz.